přátelé, opět vás srdečně zdravím, tentokrát v úterý 29. září. Milujte pravdu a pokoj. To jsou slova starozákonního proroka Zachariáše. Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Slova Pána Ježíše z Janova evangelia. Pravda je něco úžasného, protože osvobozuje. Když žijeme v pravdě, když víme pravdu o sobě a nebojíme se jí, pak nás opravdu umí učinit svobodnými. Jsem moc rád, že můžu žít v církvi, tedy ve společenství lidí, kde se nemusím o sobě bát říkat pravdu. Nejenom o svých přednostech, ale také o svých slabostech, kde se nemusím přiznat to, jaký jsem, a bát se toho, že by mě lidé odsoudili, protože vím, že mě tam přijímají takového, jaký jsem. A že to není proto, že to nějaká poučka církevní, ale že protože takový je Bůh. Protože Bůh nás opravdu přijímá takové, jací jsme. Před ním se nemusíme bát žít v pravdě. Nemusíme se bát mu říct o našich selháních, o našich starostech, o našich slabostech, o tom, co nezvládáme, co bychom rádi, ale co čeho neumíme dosáhnout. Protože on tady není proto, aby nás soudil, ale tedy proto, aby nám si dal ze široka otevřené své srdce, aby nám dával svou milost. To je zázrak, který Pán Bůh dělá, a to je zázrak života v pravdě, že se nemusíme bát před ním být opravdu takový, jaký jsme. A jedině tehdy, když tak můžeme žít, když se nemusíme právě zakrývat, nějak skrývat, snažit se vylepšovat před ním, před ostatními, tak pak můžeme žít opravdu svobodný život. Život takový, jaký ho máme. A to je něco naprosto úžasného. To je radost. Radost, která pramení z té svobody, kterou nám dává Kristus, který nás vysvobodil z našich vin, z našich hříchů, z našich selhání, z toho všeho, co nás sráží na kolena a co se možná snažíme před druhými zakrývat, aby si u nás nemysleli, jací doopravdy jsme. Pane Bože náš, děkujeme za to, že jsi skrze Ježíše nás osvobodil. Děkujeme za to, že skrze něj můžeme žít v pravdě, že se nemusíme bát toho mluvit o tom, jací jsme, vidět se takový, jací jsme, protože víme, že ty nás takto přijímáš. Ty nás nepřijímáš, protože se děláme lepšími, nebo že se nějak přetvařujeme a žijeme v pokrytectví, ale právě naopak, když k tobě přicházíme, tak věcí jsme, tak můžeme zakoušet radost svobody, můžeme zakoušet radost života v pravdě. A díky za to, že nás neodmítáš, ale skrze Ježíše Krista, který nás s tebou smířil, můžeme vědět, že pak jsme tvými dětmi. Prosíme o požehnání tohoto dne pro nás, pro všechny. Amen. Tak vám přeji krásný a radosti plný den.